moje skupina, pojmenovaná po mně, Andre. Toto je moje dnešní první Andre, se rozhodla poctit tě muzikálovou ukázkou. Nicméně bylo nám málo přehrát jeden muzikál. Vybrali jsme tedy Best of z nejlepších budoucích strašidelných muzikálů. Mavis, klidně doříkáli. Ty jsi už to znal, takže napovídáš. Takže v prvním kole se rádi představíme, abys věděla, jaký ansámbl mého kolektivu tady hraje. Těším se. André, čarodějnice, čarodějnice. Čarodějnice, čarodějnice, můra, můra. Můra, můra, to byl předkrom. Někteří jsou tam na stáži jako noví, ještě neznají jména. Žijí v táboru, se pytel zázboru, jednorožec pospíchá, že mu pytel rozpíchá. Jednorožec pospíchá, že mu pytel rozpíchá. Dobrý! Zlatá brána otevřena, zlatým klíčem podepřena. Kdo do ní vejde, tomu hlava sejde, ať je to ten nebo ten, praštíme ho koštětem. Osel pláče, osel pláče, kdo pak nám ho uklidní, zavoláme pro upíra, ten však přijde za tři dny. Upír má na všechno čas. Drak letí, jenomže, sám. A když je to jako v ranci, ubíží určití šanci. Statistika nuda je, má však celé údaje. Neklesejme na mysli, osel mám to vyčíslí. Já jsem rád, že jsem Mavis kamarád. My jsme rádi, že jsme Mavis kamarádi. Já jsem ráda, že mám Mavis za kamaráda. Já jsem ráda, že tě mám Mavis ráda. Já jsem ráda, že jsem Mavis kamarádka. Já jsem ráda, že jsem Mavis kamarádka. To byla ráda. Já jsem rád, že jsem Mavis kamarádka.
Žvobli!